Ahoj Juli. Ahoj Ani. Moc děkuji, že se k nám přidáváš na rozhovor. Tak rovnou se do toho vrhneme. Mohla by ses nám nějak v krátkosti představit, pověst nám, co tě přivedlo k dobrovolnictví, jak ses k tomu pořádně dostala, co už si za tu svoji, řekněme, dobrovolnickou kariéru stihla všechno vyzkoušet, zažít a navštívit. Máš za sebou různý workcampy, jak tady, tak v zahraničí. Vyzkoušela jsi na nich různé role. Tak nám řekni něco víc, prosím. Jo, tak já jsem Juli, ještě jednou ahoj. A já jsem se k dobrovolnictví dostala vlastně nějaký 4 roky zpátky po maturitě po Gimplu, kdy od malička jsem chtěla cestovat a právě měla jsem před sebou celý léto po maturitě a chtěla jsem ho strávit nějak smysluplně. Takže jsem náhodou našla Inex a vlastně jsem se přihlásila na první workcamp ve Španělsku. Takže takhle já jsem se k tomu nějak dostala. A vlastně už mám za sebou pár workcampů v zahraničí, byla jsem ve Španělsku, Portugalsku, Itálii a Estonsku. A také jsem vedla workcampy v České republice. A do toho už jsem začala trošku školit s Inexem, dělám nějaký promo akce a prezentace a teďka jsem v radě. Krásný. Takže toho už máš vlastně hodně za sebou, tak by nás zajímalo, jak se připravuješ na to, že ve skupině budou lidi z různých kulturních prostředí, třeba mám na mysli rozdíly v komunikaci, přístupu k práci anebo hodnotách. Co mě se nejvíc osvědčilo, že se vlastně nepřipravuju. Protože už jsem zažila situace, kdy jsem právě očekávala, měla jsem nějaký předsudky, možná trošku jsem stereotypizovala, že když tam je účastník z nějaké země, je mu nějaký počet let, z nějakého genderu, tak vlastně měla jsem nějaký předsudky, ale vlastně třeba se to nenaplnilo. Takže už jsem se naučila, že je nejlepší neočekávat vůbec nic. A prostě člověk uvidí, až když přijedou ty dobrovolníci. Super, takže do toho jdeš spíš jako trošku tabula rasa. Super. Tak to jsi mi trošku už odpověděla maličko na další otázku. A co se ti během workcampu nejvíc osvědčilo, když jde o podporu porozumění mezi lidmi z různých kultur a jestli máš třeba nějaké oblíbené tipy nebo aktivity, které by si s námi šerovala? Jo, tak třeba mě napadá nějaký interkulturní večery, kdy právě dobrovolníci můžou připravit nějaký tradiční pokrmy nebo nějaký snacky, drinky a podobně ze svých zemí a potom právě můžou o tom mluvit, co to v té kultuře třeba znamená. Nebo potom třeba jsem dávala za úkol, aby si dobrovolníci přivezli nějakou knížku ve svém rodném jazyce. To jsme dělali jako na posledním workcampu a vlastně potom jsme věnovali odpoledne tomu, že se to přečítalo navzájem u různý úryvky. A potom mě ještě napadá třeba přivést nějaký předmět, který má nějakou hodnotu, význam pro tu danou kulturu nebo národnost. A taky o něm popovídat si a takhle. Okay. Co to a nebo hudba byl ještě. Předmět? Tyjo, vůbec netuším, no. Co by pro mě byl takový předmět? Já nevím. Jsem tě zaskočila, možná si na konci rozhovoru ještě vzpomeneš. No. OK. Další otázky, které pro tebe mám, jestli si vzpomeneš na nějaký konkrétní moment nebo aktivitu, která fakt pomohla skupině se víc poznat anebo si porozumět právě napříč těmi kulturami. A mně se vybavuje moment, kdy vlastně je i taková aktivita, že se dobrovolníci mají se zřadit do jedné řady na základě nějakých jako požadavků, že to by třeba od nejmladšího po nejstarší. A třeba v nějakém tomhletom porozumění je super dát otázku, když má člověk třeba přijít v 8, v kolik reálně ten člověk jako co pro něj znamená v těch 8. Pro někoho to znamená být tam 5 minut předem, pro někoho naopak být tam třeba půl hodinu později. Takže třeba tohleto na workcampech mi přijde, že bývá to dost častý problém, trošku ten time management. Takže i tohleto může trošku napomoct to vnímání času, jak to kdo vnímá a potom to nějak trošku jako sjednotit, aby se jako fakt rozumělo, kdy v ten daný čas má člověk přijít. To bychom možná potřebovali i v Inexu, ne? A zažila jsi někdy, že právě to, že se lidi otevřeně bavili o svých rozdílech, pomohlo vyřešit nějaký konflikt nebo třeba zlepšit spolupráci? Napadá mě, taky jsem to řešila nedávno na workcampu, právě situace ohledně masa, kdy každý dobrovolník nebo každý člověk asi vnímá to maso jinak a právě byla otevřená diskuze o tom, kdo jak často to maso jí. Pro někoho stačí mu jednou týdně 1 porce masa a je spokojený, ale někdo třeba jsem zjistila, že jí maso fakt snídaní, obědu, večeři. Takže potom taky právě nějaká ta otevřená komunikace napomohla tomu porozumět, proč ten třeba daný člověk vyhledává to maso víc a kdo právě ne. Takže super, děkuju.
Napadá ti, které věci z vlastní kultury si podle tebe mladí lidé nejčastěji uvědomují a které naopak neuvědomují a začnou je více zkoumat právě díky mezinárodnímu dobrovolnictví? Mně přijde, že jak člověk potká právě různý lidi z různých, ať už kultur, náboženských odvětví nebo i sociálních podmínek, ekonomických podmínek, tak si asi začne uvědomovat nějaký svoje, odkud pochází nějaký prostředí, ve kterém vyrůstalo. Což si myslím, že zrovna s Českou republikou, nebo co já jsem asi osobně si tom trošku našla, je nějaká historie trošku, ve který to asi teď vnímám trošku jinak, než jsem to vnímala předtím. A jo, nějaký to prostředí, ve kterém člověk jako co ho ovlivňuje. Super. A jak poznáš, že si účastníci z WordCampu něco odnesli z oblasti mezikulturního porozumění? Vnímáš nějakou změnu během nebo po projektu? Trošku zapeklitá otázka. Trošku jo. Mně přijde, že já asi osobně nepoznám během WordCampu, jestli někdo jiný, u něj nastala nějaká změna, když jsem jako v pozici vedoucí, když takhle vezmu. Ale podle mě to WordCamp je dobrý jako začátek pro nějakou tu víc jako kulturní porozumění. Že se tam fakt může rozjet něco trošku potom dál. Co třeba mě osobně se třeba stalo, když to asi uvedu na sobě, tak vlastně během WordCampu jsem potkala jednoho činu z Mexika a vlastně ona dělá učitelku angličtiny a právě to už je 3-4 roky zpátky, co jsme se potkali a vlastně už jsme stihli mít takovou jako interkulturní jako hodinu angličtiny, kdy vlastně ona mě přizvala na její online výuku. Já jsem si připravila nějakou prezentaci o České republice, o nějaký jako češtině, o mě a takhle. A právě její studenti si připravili nějaký jako slovíčka třeba z mexické španělštiny. Ty jsme měli takovouhle výměnu. A právě WordCamp byl toho jako počátek, nebo nějaký začátek, proč to třeba vůbec tomuhle došlo. Takže... Hezký. A teď, když se vrátíme zpátky k WordCampu, co ti při vedení různorodých skupin nejvíc funguje? Máš třeba nějaké osvědčené přístupy nebo triky, jak s lidmi pracovat, aby se cítili více zapojení a více v pohodě? Tak aby se cítili více v pohodě, tak je asi super nastavit nějaký základní pravidla. Napadá mě třeba, když je tam právě skupinka z vícero jako jazyky, tak aby se fakt připomínal ten základní jazyk, který je komfortní pro všechny. A mít tam třeba pravidlo Bora Bora, když je tam určitá část nějakých dobrovolníků, kteří mluví jiným jazykem, který je pro ně společný, tak aby pro někoho jiného se zase trošku přizpůsobili. Takže třeba navázat na tu angličtinu, nemusí to být vždycky angličtina, ale tak. Takže nějaký asi základní pravidla, aby se lidi cítili komfortně. A potom, aby se cítili více zapojení, tak co mě se osvědčilo, že většinou, když ten projekt je 2týdenní, tak ten první týden je fajn mít nastavený vyloženě nějaký jako aktivity, volný čas a takhle. Ale v druhém týdnu třeba nechat to trošku volný na nějakou iniciativu těch dobrovolníků, že potom se cítí víc zapojení, když oni můžou iniciovat nějaký vlastní jako programy, co by oni raději chtěli dělat. OK. A když jsme u těch WordCampů a lidí, vzpomeneš si třeba na nějaký konflikt, který proběhl v tom týmu, jak jsi ho řešila, co ti v takové situaci pomáhá, třeba nějaký způsob komunikace, anebo nějaký jiný přístup? Jo, v nějakých konfliktech už jsem se ocitla, ať už jako účastník třeba v zahraničí, anebo jako camp leader právě na projektech v Česku. A co se mi nejvíc osvědčilo, nebo co jsem vypozorovala, že v týdenných situacích se jako nejvíc osvědčilo, bylo nějaká otevřená diskuze, otevřená komunikace, kdy fakt si sedne prostě ta skupinka a otevřeně se o tom popovídá. Ať už s obouma třeba stranama toho konfliktu, ale i třeba se všema ostatníma, protože ostatní dobrovolníky to taky nějakým způsobem ovlivňuje, takže nějaká ta otevřená komunikace vždycky mi přišlo, že to bylo nejlepší řešení. A během WordCampu snažíš se nějakým způsobem podporovat účastníky v tom, aby se nebáli mluvit nahlas nebo prosazovat svoje názory. Jak na to jdeš? Máš třeba nějaké speciální aktivity nebo cvičení? Aby se lidi nebáli mluvit víc nahlas, tak mi přijde nejlepší právě nějaký jako rozeskupinkování té celkové skupinky, protože třeba když je velká skupinka pohromadě a nějaký účastníci jsou víc jako otevření, víc chtějí mluvit, tak třeba někteří ty ostatní nemají až takový prostor nebo nejsou se tak jako jistí, aby taky mohli mluvit před celou tou skupinkou. Takže když jsou potom menší skupinky, tak přijde mi, že mají větší prostor a větší šanci se vyjádřit a jsou jim třeba komfortnější. Takže to je jedna věc. A nebo potom třeba nějaký obrázky nebo
třeba Dixit kartičky, Mhm. že když mají třeba přirovnat, jaký byl jejich den a neumí to úplně jako popsat, vysvětlit, tak třeba se můžou stotožnit s nějakou kartičkou nebo s nějakou barvou, písničkou, něčím takovým. Takže jako trošku vynechat ty slova, ale nějaký ten pocit tam do toho dát. Super. A co ti pomáhá k tomu, aby skupina fungovala jako tým, aby se lidi navzájem podporovali, cítili, že věci společně nesou, za věci společně nesou odpovědnost? Tam mi přijde dobrý připomínat nějaký společný cíl, třeba toho projektu, co je to téma toho projektu, co je ten cíl, a nebo potom na začátku udělat nějaké aktivity na jejich expectations a fears. A třeba potom, ať už jsou to anonymní třeba, tak potom to někam vylepit nebo někam to vyvěsit během toho workcampu, aby se lidi k tomu mohli vracet. Ať už k těm svým, anebo třeba k těm jiným. Když vidím, že tam má někdo nějaký fear, strach z něčeho a třeba ta situace nastane, tak potom, když vím, kdo to je, tak ho třeba můžu nějakým způsobem jako uklidnit nebo komunikovat s ním jinak, což podle mě může taky vést k nějakému tomu celkovému pohodlí všech těch dobrovolníků ve skupině. Děkuju. A jakým způsobem přizpůsobuješ komunikaci lidem z různých kulturních prostředí? Co děláš třeba jinak, když víš, že někdo komunikuje hodně přímo, anebo naopak spíše opatrně? Tam, co jsem vypozorovala na sobě, bylo, že hodně přizpůsobuju komunikaci s tím daným člověkem. Když někdo se mnou komunikuje hodně napřímo, a může to být třeba, že jde vyloženě o těch faktech nebo datech, když to takhle řeknu, tak se s ním snažím komunikovat tím stejným způsobem. A naopak, když někdo je víc takový opatrný, vyhýbavý a takovýhle jako neví moc co, tak jsem taky taková, že jako nejdu přímo na tu odpověď a snažím se to nějakým způsobem, nějakou aplikou se k tomu dostat. Jasný, takže prostě netlačit na pilu. Nějaký zrcadlení, spíš zrcadlení. Hezký. A mám pro tebe poslední otázku. S čím podle tebe nejčastěji mladí lidé bojují, když vedou skupinu, a jakým v tom jako zkušenější vedoucí pomáháš? Nebo nám řekni, s čím jsi bojovala ty sama? S čím jsem bojovala já sama a vidím to i u ostatních jako mladých lidí, nechci jako říkat vložně camp leader, ale i v nějakém svém jako okolí, v jiný jako sociální bublině, tak je to, že se hodně bojíme nějakého respektu, protože tím, že jsme mladí a ještě u mě tím, že jsem žena a jsem mladá, tak byly prostě situace, kdy jsem nebyla tolik respektována, tolik vyslyšena, jako bych si přála. Takže určitě to je něco, s čím jsem hodně bojovala já. Teď už můžu říct bojovala, že už s tím tolik nebojuju, naštěstí. Ale vím, že je to hodně téma i u ostatních camp leaderů. Byla třeba situace, kdy vyloženě místní partner byli jsme jako 2 vedoucí na workcampu, jeden vedoucí byl starší, pak jsem tam byla já jako žena a mladší. A vyloženě místní partner víc táhnul k tomu staršímu vedoucímu. Že když se řešil nějaký jako základní informace nebo co se bude dělat a podobně, tak vždycky ten oční kontakt a celá ta pozornost byla na tom starším vedoucím. A vlastně během toho workcampu jsem si vybudovala jako nějaký respekt, jak bych to tak mohla nazvat. A pak už ta pozornost byla jako fakt rozdělena. Takže to se mi třeba stalo a myslím si, že to je hodně podobný u ostatních dobrovolníků. Okay, a je něco, co by si poradila právě? No, asi se nenechat zastrašit, a fakt jako si stát za tím názorem a zkoušet to, Super, tak já moc děkuju. Já taky děkuju.